Zdárek, tady další díl cestování s Tomášem, ale zapomenutá místa v Čechách. Jsme kousek od Mladé Boleslavy, jenom chci podotknout, je to takový trošku zapomenutý kraj. A tentokrát se budeme věnovat dílu železnice, a to bývalý trase Skalsko-Chotětov. Byla to propojka mezi tratí 076 a 070, kdysi. Teď nevím, kdy to bylo sejmuto, ale podíváme se, co nám tady z toho zbylo. Potom na závěr se podíváme na bývalý cukrovár Dolní Cetno. No a teď přicházíme, vlastně jdeme po cestě k bývalé stanici nebo zastávce Dolní Cetno. Tady v těch místech byla kdysi železniční trať. Dáme v dálce, co jsme přišli, je vidět kus toho bývalého cukrovaru. No a tady máme bývalý násep. Takže se podíváme. Vidíte, pražce tady jsou. Tady to vzadu bývá nějaká topírna. A tady mezi těma stromama, co jsou, jo, tady v těch místech vedla trať. Toto místo už je v soukromém vlastnictví, ale snad tady ještě něco najdeme. Jo, vidíte. Tady přesně, tady vidíte. Tady jsou pozůstatky. Takhle to vedlo. Těsně za tím plotem. Tady v těchto místech, co jsou ty vjata s tím stolkem, jak byl vjezd. Teď už je to postavený, ale jinak velikostně budova odpovídá. Tady vlastně před těma šutrama, tak tady byly pražce. A my se podíváme blíž. Uvidíme, co tady něco najdem. Nálezy. A tamhle je inkriminované místo, kam jdem. Takže se na to podíváme. A tady vidíme kus pražce, nebo kus to. A tady máme bývalou stanici Dolní Cetno. Bohužel je to v soukromých rukách, tak se podíváme, co tady z toho je. Takže vstup zakázán na vlastní nebezpečí, takže jdem na to. Bývalá zastávka, tak uvidíme, co tady najdeme. Že bývalá nádražní budova. Co tady bylo, už tady není, tak se jdeme podívat. Jo, bývalá nádražní budova, Dolní Cetno. Zdejší pomník. Tak a tady máme zde, tady, co je ten plot. Tady, jak prstem ukazuju, tak tudy vedla železnice. Tudy vedly koleje na Skalsko. Tohle je bývalá nádržní budova Dolní Cetno. Jo,
sice v soukromém vlastnictví, ale aspoň je vidět, jak se tady pohybuje. Tak a tady máme starý vagon. Se na to podíváme. Takže jediný vagon a tamhle nádržní budova bývala, připomíná kdysi železniční stanici nebo železniční zastávku Dolní Cetno z údajů, který tady někdo má napsaný. Je to stavba, tak jsem zvědavý. Tak se nám to čutnem. Takže koukám památka. No, my se teď podíváme z té opačné strany. Tak jsem zvědavý, co tady najdem. A hlavně, jestli někoho tady najdem z toho. Teď nevím, jestli to, ale uvidíme. Bydlí tady nějaký pan Smejkal, tak uvidíme. Takže tady máme ČSD. Nevím, jestli ten kámen je teda původní, ale zkusíme to tady trošku prozkoumat. A v další části videa bych se podíval do Podkováně, kde je pivovar. Kováň, nebo do Kováně, kde je pivovar Podkováň. Tam by, jestli to zůstalo celý, mělo to pokračovat. Ale nevíme, takže tam něco je. Takže někdy v těchto místech vedla kdysi trať, co jsou tyhle vrata. Zatím potom takhle to vypadá z dálky a tady, co jsou ty kůželé, tak tam tady to jezdilo. No, my se přesuneme pomalu, že tady nic na koukání není za tu dobu, co jsem to tu navštívil naposled, tak to spíš je neudržovaný, nebo respektive nic se tady neděje. No a teď my jdeme k bývalému cukrovaru Dolní Cetno, který ještě stojí. Naštěstí aspoň uvidíme kousek z toho. Takže hurá! Tak a teď se přiblížíme v Dolním Cetnu k bývalému cukrovaru. Mimochodem, když tady dělali opravu silnice a dělali tady nový most, tak našli původní koleje. A my se na to podíváme zblízka. Tak a tohle je budova, nebo to, co zbylo z bývalého cukrovaru v Cetně. Takže bývalý cukrovar v Cetna. Že areál se táhne tamhle dozadu po levé straně a bohužel my jenom uděláme takhle záběr, že je to soukromý pozemek. Tak vážení, já jsme v Podkování. Podíváme se na zdejší pivovar, který funguje, takže jedem dolů. Tak, pivovar Podkování. Je vidět, že funguje,
a dělá pivo. Takže popěvý stejně Cednovský pivovar, teda Podkolovánský pivovar. No a tady vlastně, co je ta cesta, tak zde vedla trať na Skalsko. Tak se tady podíváme. Ten areál. Tohle pivovar. Tak jsme postoupili dál. Tamhle asi budou nějaký složený betonový pražce. Jestli. No. Nějaký to. No a tady vlastně co jdem. Tak kdysi byla kolej. No, to vlastně vedlo do toho dolního Cetna cukrovaru a dál vlastně na Chotětov. A někde, jak je ten plat, byla vlečková kolej do cukrovaru. Do cukrovaru, do pivovaru, já už to pletu. No a takhle je vlastně ten bývalý pivovar, nebo takhle současný pivovar velký. Jo, tady vidíte památka na pražce. Nebo ještě něco, co zbylo z toho. No a my se tady po té cestě bereme dál směrem na Skalsko. Jelikož místa jsou některé hned vstupný, buď soukromý pozemky nebo vegetace, takže se budu snažit poznamenat aspoň tam, kam se dostanem. Tak, trochu poopravím. Tak a teď jdeme po místě, kde bylo další těleso dráhy. Jestli víte, jestli tady bude nějaký kole, to pochybu, ale uvidíme, podíváme se. Ale je tady krásně v lese, tady je rybník, že jdem dál. Takže jsme ve Skalsku. Tak, a tady máme Skalsko. Malá zastávka, staníčka v lese. A zde byla ta osudová
kolej tratě do Chotětova. Takže jsme ve Skalsku, momentálně tady začíná pršet, ale je to tady nádherný, vidíte, je to taková zastávka v lese. A já si myslím, že svoji jízdu nebo svoji návštěvu ukončíme ve stanici nebo na zastávce Sudomír a tím se potom rozloučíme. Takže já vám přiblížím tady tu krásnou stanici. Krásně tady prší, takže já si nechám zmoknout. Takže výkolejky ještě původní. Se podíváme. Takže navštívili jsme Sudoměř u Mladé Boleslavy. Takže tímhle záběrem, který tady udělám, se loučím. Děkuju za pozornost. Doufám, že jste se nenudili. Bylo to pro vás aspoň trochu zajímavý. A podíváme se zhruba orientačně, co v té Sudoměř vůbec je a jak to tady vypadá. Takže Sudoměř u Mladé Boleslavy. Teď si uděláme procházku na zdejším místě, které je spolek Zinopa, jestli se nemýlím, zpravuje. Je to tady záběr. Lampička, klasický chod. A podíváme se tady, je to rostomilý.